Die gibt es dann nicht. Jsem věděl, že se bude 40 dnů. Ještě nejsem Tak čo, ty víš, kde máme? Lieber mit anderen. Ja, ich verstehe nicht. Vielleicht. A říkala dcera, že nás školu našli. Já jsem je třeba doma vychovatel, Bye. Však víš, jak ono umí travovat. Furt přicházel a pane, ono už říkal se smála, ale říkal, že to, pane, ale když jsme mě včera, když jsme hodili jste si, to tam neklečel a to bylo strašné, to bylo hrozné, to bylo tak ústné. Tady mám odráky, ale vy opatříte, že někde špatně do chodu tam do skupiny a Majda stál úplně to na vedle. A dával tam jak se on to, podle mě prosil, že chce ke mně do skupiny. No jako víc, že ona to místo se rozvíjela, jak já smála, ale tak jako, nevím,
dostal jeden náš bývalý žák 7 let. Já jsem jenom záklížil jsem, když tam bylo jako snímání nějaký šok, jak jsem ho viděl tu hlavu a říkám, no, to je určitě, tak jsem si to rozklíkal. 10 let, to bude jeden za druhým. To nedělám vůbec kamarádi takový příklad. Některých si myslí, že fakt jako, že udělají hrozný věci. Ten očivitý drát.